Nazdar solárnici. Tak je 5:45 večer, konečně už není takový horko. A já pro vás natáčím další videjko. A dneska jsem vám přichystal takovouhle bedinku, která měří soláry. Měří, jak se nabíjí auto, měří všechno možné. A nemusím koukat do telefonu, nemusím koukat do notebooku, do webového rozhraní. No tak pojďme se podívat, co tahle bedinka umí. A je zázračná nebo není? Tak pojďme na to mrknout. Tak pojďme se podívat, co nám to všechno. Tak, pojďme se podívat, co nám to všechno ukazuje, jo. Tak, tady mi aktuálně ukazuje, kolik ta fotovoltaika dává, kolik jsem vyrobil, 17 kW. Tady mi to ukazuje, kolik je celkový odběr, ale protože já nabíjím 3 kW a něco zrovna auto, tak mi to tady ukazuje. Tady mi to ukazuje aktuální stav baterky 30% a že se tam i taky něco tahá. Tady mi to ukazuje, v kolik ráno slunce vychází, v kolik zapadá. Pokud tady bude třeba Solaxová nabíječka a podobně, tak se to tady objeví. No aktuální ceny na spotu, počasí a tady potom, aby to bylo dobře vidět, to trošku zaměřím. Tak zprava 44% Wi-Fi, baterka 70% čas, datum a pak je tam typ firmwareu a počet změny displeje, které jsou. Jo. Tenhle displej funguje úplně perfektně, protože on téměř nic nežere. A já musím říct, že já už to mám víc jak týden nebo 14 dní téměř a mám tam baterku 75%. Jo. Je to displej nedotykový, to znamená, že já když na něho tutám, tak nic nedělá. Vypadá jako z nějaké čtečky, ale on se vždycky jako po nějakém čase přepíše. To znamená, že změní svůj obsah. Jo. Přepsání záleží vždycky na stavu, na co je připojený. Já ho mám připojený na Solax, na střídač Solax a je připojený pomocí API. To znamená, že každých 5 minut, podobně jako na Solaxu, v apce nebo na webovém rozhraní, no tak tohle se přepíše veškeré ty data a ty hodnoty, jo. Aktuálně nabíjení, baterka a tady tyhle věci, jo. Pro normálního uživatele, který to nepotřebuje sledovat každé 2 minuty aktuální věci, je to naprosto dostačující a můžu to dát baráku, kde chci, nebo venku a prostě mrknu a vidím, jo. Dívej, a můžu to mít třeba položený tady, kde můžu sledovat, jo, vidíš, jo, tady to můžu mít položený třeba, jo, samozřejmě s připojením na Wi-Fi, no a můžu to mít třeba položený tady při stojícím vozidle, když nikam nejedu, vidíš, můžu to mít třeba i tady, jo, no a můžu to mít klidně ve skleníku, kde jsem, tak můžu sledovat jednak, jak mi to roste, a jednak, co mi to dává. Vidíš, nebo to můžu mít postavené tady, jo. Pracuji u bedny, všechno, co dělám. A tady vidím přesně, co mi to dává a co to pere a nepere, jo. Jo, aktuálně 2 kW dává fotovoltaika a 200 W mi žere dům. Tak, jináž to vyrábí firma Solar Station, tady je to vidět, jo. A nevím, jak se to čte. Anglicky Solar Station, nebo tak nějak, jo. Vyrábí to na tiskárně, vzadu je nějaký hardware i dioda nabíjení. Tady je USBčko, kterým se to nabíjí, jo. To znamená, to je paráda, že nejsme vázáni žádnými dráty. No a tady máme třeba tlačítko instalace, tlačítko reset, kdy já zmáčknu. Takhle ukážu. Moment. Se mi to restartuje. A načte se mi firmware, jo. Zkouší se aktualizace všecko, teďka už tam mám teda nastavenou Wi-Fi, takže to po každém takovémhle restartu se to načte. Takhle to vypadá, když to načítá, takhle se ten displej přepíše, šup, a mám tam data, jo. Tady to přepsání, které tam proběhlo, vždycky probíhá co 5 minut, jo. A vždycky to sbírá data z toho Solaxu dle API, jo.
API se najde v Solaxu v administraci a pokud tam není, tak se dá vygenerovat a prostě se tady zadá kód, jo, přihlašovací údaje, kód a všechno. No a teď se podíváme na to, na jaké střídače to lze napojit, ale mám tady k tomu takový elaborát od nich, jo. Takže mrkneme na to, ale musím si na to dát brýle, abych to přečetl, jo, no. Takže je to samozřejmě prostřídače Solax, jo. Pak je to prostřídače Goodvi, pak je to prostřídače Grovat, Victron, Alpha S, Zavorka Storion, Sofar Solar, ČES Battery Box, Sunways, Watsonic, Foxes, jo. Je to po tady tyhle, ke každému je potřeba mít vždycky uživatelské jméno a heslo, po případě administrátorský účet, je to podle typu, jo, je to podle typu toho střídače. A samozřejmě na Solax je potřeba i to API, jo. Je to určitě lepší, protože se to přímo spáruje s tím daným střídačem, jo. Připojení téhle bedinky k Wi-Fi a ke všemu probíhá tak, že se to nahodí, jo. Na telefonu se zadá IP adresa, připojí se tady k té Wi-Fi, k té bedince a je tam administrace. A dá se tam nastavit tmavý režim, světlý režim, automaticky připínání den-noc. Dále se tam dají nastavit v prvé řadě to připojení k té Wi-Fi, protože to z té Wi-Fi stahuje, jo. A potom ty údaje k tomu střídači, jo, ať je jakýkoliv. Je potřeba si ty údaje dopředu nachystat, protože když to člověk potom dlouho hledá a loví to, tak ono se to potom vypne a je to napřipojené a všechny tyhle údaje se tam musí zadávat naraz, jo, to znamená v jedné administraci, jo. Nelze se potom k tomu vracet, jo, takže naraz se to zadá, šup, a je to tam prostě, jo. Takže je to parádička, jo. Tady v tom božním okénku potom hodím web, kde se to dá koupit. Jako nechci dělat žádnou reklamu, ale myslím si, že pro normálního uživatele je to naprosto skvělé a naprosto dostačující, protože já si to fakt postavím, kde chci. Jo, je mi to úplně jedno. Jo. Třeba sem. Nebo sem. Nebo si to dám třeba doma na zeď, na skřínku, nebo k bedně, k počítači. Je to úplně jedno. Jo. A já prostě mrknu a vidím, co mi to dává. Po případě si můžu v apce telefonu štorovat nabíjení Tesly a podobně, jo. Že aktuálně opravdu vidím, jak mi to slunko pere, jestli pere hlava, nehlava a kolik mi to pere a kolik můžu dávat do té Tesly nebo do domácnosti nebo do baterky nebo do cokoliv jiného. Je to absolutně jednoduchá bedínka za pár korun, takže si myslím, že je to jako naprosto skvělé, jo. Je to dělané z 3D tisku. Je na to normálně standardní záruka. Jo, vidíš to. Co se mi na tom strašně líbí, že je to fakt z té 3D tiskárny, že výrobce si to může potom uspůsobit tak, jak potřebuje. Tady jsou zároveň nějaký střeva a součástky. Neměl jsem to rozdělaný. Možná by to asi jako nějak šlo vyšprtnout, ale bojím se, že když to rozdělám, tak mi to nepojede, nebo tam něco urvu, no a to nechci, jo, šroubky tam žádný nejsou, to znamená, že mi to bude takhle vytáhnout, všechno to tam bude vidět, jo, ale fakt na to USBčko, jo, já mám tady baterku 75% a mám to minimálně tak 14 dní, to takhle mám, jo, 14 dní, jo. Naprosto skvělé je to, že pokud dojde nějaký problém něčemu nebo něco, výrobce oznámí na Facebooku, okamžitě aktualizuje do půl dne firmware, pak se dá stáhnout, oznámí to, šup a je to tam, jo. Strašně se mi to líbí, jo. Člověk samozřejmě nemusí sledovat jenom výrobci, kdy vydává firmware, ale tady tím restartním tlačítkem prostě si akorát restartuje tady tu bedinku a ten firmware se mu tam automaticky aktualizuje, pokud je ke stažení, jo. Líbí se mi tam ten černý režim večer, jo, ale já jsem nechtěl bílou krabičku a nechtěl jsem mít černý a černý, když to vypadá efektně, ale já tam mám nastavení přepínání, že černé menu je večer po cvícení a tady to světlo je přes den, jo, je to podle počasí, jak to přebírá tady, jo. Tak to podle toho pěkně frčí, jo.
Jo, takže je to naprosto parádní. Dá se k tomu ještě dokoupit zásuvka Solar Plug, kterou oni mají u nich na internetu ke koupi. A ta zásuvka se dá využít společně tady s tou bedinkou na ovládání, já ji teda nemám. A dá se tam nastavit spínání v různé časy, že třeba když je hodně slunce a dosahuje o přetoky tohle a tohle, tak to má třeba sepnout boiler, nebo to má udělat něco takového a něco takového, jo. Ale tu zásuvku nemám, zatím nemám vyzkoušené, takže jenom cituji návody výrobce, ale myslím si, že je to dobrý nápad, protože někteří uživatelé si třeba potřebují spustit v době přetoku něco, jo. Třeba i ten boiler a je to parádní, jo, že to zapne, že to ohřívá. Jo. Myslím si, že to je fakt jako skvělé. No. Protože jednak je to automatizované a člověk se nemusí o ní starat a když se mu zapne ten boiler, když slunko bere hlava, nehlava, tak proč by tu funkci tam nedala, stojí to taky ta zásuvka k tomu pár korun. Jo. Takže určitě skvělá vychytávka. Osobně si myslím, že to je parádní bedinka, protože určitě to zaceluje nějaké díry na trhu v tom, že jsou propracované automatizace, propracované sledování a tady tyhle věci, ale někdo chce úplně základní bedinku v tom, že ho někam prostě postaví a podívá se a vidí, jo, kolik mu to dává, nedává. Pro běžné sledování, tak jako když si otevřeš apku, stejně se musí ta apka toho Solaxu, že ho potáhnutím aktualizovat, aby tam nezůstalo vyset něco před 5 minutami, pokud jsou aktuální údaje. No a tady mi to jede rovnou, jo, takže se nemusím o ní starat, jo. A ten displej se krásně každou chvíli přepíše, jo. Za mě skvělá věc. A pokud se ti tady tohle videjko líbilo a tady tahle malá mini recenze nebo preview, tak mi dej like nebo odběr a budu rád, když mě budeš sledovat a budeš koukat na moje další videjka o fotovoltaice. Tak zatím čus.